Luz! Luz, jsem volný. Díky, že jsi mě zachránila od té příšerné kletby. Ano, černá magie mě prokléla strašlivou nemocí jako tvoji učitelku. Kletba mě nutila dělat všechny ty ošklivé věci, ale už jsem volný. Rychle sem! Ty se nechceš se mnou usmířit, Luz? Nestůj tu jen! Budeš stejně zlá, stejně záludná, stejně špatná a stejně nepřijícná jako ty čarodějnice. Jsme lidé, jsme mnohem lepší. Za to my ne. To bylo doopravdy uspokojivé. Fuj, mám to na drápech. To je... Myslím, že jo. Teda, vážně budeš vysoký? Něco vzkazuje. Jsi můj chlebíček? Jsi můj chlebíček? Chlebuju tě! Není to skvělý? No to je. Zůstali jsme spolu po tom všem. Zvládli jsme to. Jo, vedli jsme si dobře. Souhlas.